Vítáme vás zpět u výzkumného pořadu Aljaška. Dnes jsme se ocitli na tomto zajímavém místě, které se nachází v jeskyni Entonkaki Satrdafi, která se nachází v Jordistánsku. Našel jsem tady velmi zajímavou věc. Já jsem vlastně ani nechtěl točit takhle video, jo? Ale práce mě doprovází všude, že jo, znáte to. Takže se napijeme. My jsme vlastně našli tuto nádobu a chceme zjistit, jestli v ní je vzduchoprázdno neboli vakuum. Protože nějaký domorodec nám to tady vlastně řekl. A to vlastně, že nás zná, jakoby, že obdivuje naši práci a že by chtěl, aby jsme to zkusili.